Postavím schody do nebe. Nestačil by třeba výtah? No, když bude z dobrého materiálu. Tak zdraví vás, fanoušci vydátoři na pivu, kteří probudou dnešní novinku, kterou je hvězdný výtah. Vesmírný výtah. Vesmírný výtah. Ne, hvězdný výtah. Ještě neumíme. Jako. Hvězdný ještě neumíme. No a než já teda hvězdně vypadnu do Argentiny, tak si ještě dáme poslední českou klasiku. A... Protože odletáš do Argentiny kvůli tomu, že proč? No, protože máme na v Argentině... Se schovat ano, před... je potřeba se schovat před policií a tak dále. Ale také před tím, že máme tam observatoř Pierre Auger, o které tak často přednáším na Hvězdanách a na školách a konečně tam jdu po svém vystudování něco robiť a shiftovat a pracovat. Takže z Argentiny zkusíme něco natočit s kolegou. Bude kolega pozvaný na vydátory a takže pojďme ještě do toho našeho posledního českého. Ano, ano, ano. No a OK, vesmírný výtah, no, tak je to krásné zařízení. Hypotetické velmi? Je to velmi hypotetické, protože co je vlastně motivace, proč tam nelítáme raketama? A já jsem si myslel, že prý rakety jsou takové jako drahé, nebo co? A tak Elon říkal, že jsou celkem... No, k tomu se možná ještě dostaneme, jak to vychází ekonomicky, ale zatím doposud posledních, až do předloňského roku byly velmi, velmi drahé. Myslím, že cena za vynešení jednoho kila na nízkou běžnou dráhu byla... 220? Ne, a 5 000 až aha. 20 000 podle různých jako nosičů, dolarů za jedno kilo. Takže prostě za skleničky, za půl litr na oběžnou dráhu byste prostě zaplatili, kdyby vám to přiletělo prostě třeba jen proton nebo něco, tak to bylo myslím kolem 10 000. Takže za proton byste prostě zaplatili za půl litr piva 5 000 dolarů. A kdyby to přinesl raketoplán, který měl být levnější, ale pak se ukázalo, že ne tak moc. Že ještě dražší mnohem. Že ještě mnohem dražší, tak tam by vás to stalo asi 10 000 dolarů. No a právě v těchto úvahách už i původní konstruktor raket Čolkovský. Cielkovský, myslím. Cielkovský, to co Čajkovský, to je stejný typek. Tak uvažovali, jak to zmenšit tento výdaj až na úplno minimum. A právě kdybychom vytáhli z geostacionární družice, pro fanoušky, kteří ještě úplně neznají orbitální mechaniku, tak máme planetu a kolem ní obíhá družice. Třeba ISS obíhá 300 km. A ta to fičí prostě kolikrát, devětkrát. Myslím, že každý 90 minut mají prostě. No, každý 90 minut to oběhne kolem Země. No ale mnohem víš, že geostacionální dráha, která obíhá tak rychle, jako se otáčí ano, ano. planeta. Jako se otáčí ten bod pod ní prostě. Ano, ano. No a už takhle Cielkovského napadlo, co kdyby se z té družice spustil špagát a takový nějaký kosmonaut pod ní prostě vylezl. Jako hodně takový spíš Ivan Drago, aby to zvládl, protože... Tak. Jako vylézt. Ruský mužik. Jaký ruský mužik by potom vylezl? No, hypoteticky, ano, jako matematická teorie, která řekne sedí jako. Pevný kabel, pevný bod a nezdolný mužik, zkoušel by to šlo. Zkoušel to postavit z krbalu? Tam, a myslím, že ten Adon by tam snad i být někdy možná mohl. Možná by tam se k ní mohl být. No ale ve výsledku hledáme materiál, který je tak pevný, že dokáže udržet sám sebe. Bohužel očekávání teorie se přejou s tou realitou, že prostě dá ten materiál, který by unesl ten celý délku toho kabelu, která prostě je jako no minimálně 35 000 km, což je prostě obvod Země v podstatě, tedy 40 000 km, pokud se nepletu. 42 000. Tak nějak, no. No a jde o to, že v podstatě, aby jsme jí udělali ten správný hvězdný výtah, tak potřebujeme i protiváhu, protože to nemůže končit tam. A musí to být trošku dál, kde bude nějaká protiváha. Mluví se o asteroidu, mluví se o nějakém jiném bazmeku, co bys tam použil, třeba Elonovo auto. A černá díra malá by mohla být. Malá, nebo české raně. A Japonci mluvili o 96 000 km, což už je teda pořádná délka na nějaký takový kabel. A žádná technologie by to v současnosti nedokázala. Jako mluvil se o tom, že by to mohli unést uhlíkové nanotrubičky? Výborný nápad. Nejlepší uhlíková nanotrubička je takováhle. Čekl jsem to na internetu. Já jsem teda s nima přišel do výzkumu zatím jenom lehce, ale uhlíkové nanotrubičky bez chyb jsme schopni udělat jenom v řádu milimetrů. A rozhodně ne, 96 000 km. Ano, je to takový, jako trošičku ještě zbývá. Máme jako. Problém, nepletuli se, ano, je tam přesně 6 řádů. Oni jako teda tvrdili, že dneska ty uhlíkové nanotrubičky zvládají délku v tahu, teda jako sílu v tahu, no. Na nějaký, už nepamatuji jednotku, ale jednu jednotku, GP něco. Gigapascalů. Ano, děkuji. A
na ten výtah prostě bylo asi potřeba asi jako 100. No, ono by to zvládlo více spojených uhlíkových nadrubiček do formy, jako je máte ocelový vlákno. Ocelový vlákno taky není ocel, tyčka. To je prostě propletené vlákno a díky té geometrie a tomu vlastnímu tření se těch ocelových vláken je to vlastně zpevněný. Stejně tak by byla i ta nanotrubičková vlákno. Nicméně právě dva roky zpátky byla studie, která tvrdila, že kdyby tam bylo pár defektů na úrovni atomu, ano, tak by ta výdrž klesla asi prostě na 40 gigapascal. No, to je třeba jakoby i trubička. Na trubičku, když máte takhle, to je vlastně trubička, to se podívejte na internetu, to vám tam někdo tak nevím, a ta drží. To jím občas. Ale když to uděláte v jiném úhlu trošičku, tak se to prostě urve velmi křehce. A to by muselo být absolutně přesně a to nejsme schopni. No ale k čemu teda, co zkouší japonští vědci? Japonští vědci postaví model. Přišli s vesmírným výtahem, protože to je výtah a je ve vesmíru. Ano, a ve skutečnosti se ale nejedná o výtah délky 96 000 km. Ano, je trošičku kratší prej. Je kratší, má přesně 10 cm. To je jako když já občas mluvím o sobě. Ano, prostě nebudu to rozpitovat. Každopádně 10-centimetrový vesmírný výtah mezi dvěma družicema. Chtějí poslat dvě družice, tedy dle velikosti dva kubsaty, ale zase nějaký vzorky. No a budeme mít prostě dvě družice, mezi kterými budeš mi dělat výtahovou šachtu. To vesmírný výtah pro moje plastové vojáčky. Dobře, takže v podstatě 10 cm je tohle. Takže takhle ty družice budou daleko od sebe a ten vojáček bude se takhle pohybovat, ano. A tak a tím to vidíte přesný model japonské od firmy Shizuoka University, od Shizuoka University, která ale tím, co bude testovat, tím spíš testovat takovou tu dynamiku toho pohybu. Jak mít dvě nepevná tělesa, mezi kterými se bude pohybovat plastový vojáček. Jestli tam prostě se moc jako nepřiblíží, když se přistane do toho stanice nebo nic, protože tam není pevná jako země. Ale tak tohle by bylo pravděpodobně vyřešeno tou zemí a tou protiváhou, která by to jako natahovala. Ale jak říkáš, nebo jak jsme už říkali, ten materiál tam není. Nicméně, něco takového by šlo už postavit se současnou technologií na Marsu možná jako a na Měsíci určitě. Kdyby to bylo jako třeba na Marsu nebo na Měsíc, tak by ten výtah musel být kratší, že? Protože ty tělesa jsou jako menší. No, tak to je lepší. To je menší, ale tam třeba nemáš atmosféru, takže ti to nesráží třeba ptáci. No, nebo, jako nějaký jako marginální vliv. A třeba na Měsíci by to prý mělo vydržet tu délku z Kevlaru. To je přesně to, že Kevlar naši militantní fanoušci zajisté znají, používají ho ve svých neprůstřelných vestách. A právě z Kevlaru by stačila i ta pevnost tahů na měsíční výtah. No jo, no ale tak z Měsíce dostaneš tu ten náklad jednodušeji. No právě jako na Měsíci prostě, jako to zpátky k raketám. Rakety se teďka poslední dva roky poměrně zefektivňují. A poslední informace o ceně za kilo na oběžnou dráhu, na nízkou teda oběžnou dráhu, což je ta prostě ta malá. Leo. Na Leo. Tak LEO, přesně, tak se to jmenuje. Tak na Leo je, že snad SpaceX vynáší kolem $400 za kilo, což je obrovský skok, jako to si prostě nedovedl nikdo ani jako údajně, obrovský a mluví skok se, že by to dostali na 200. Mluví se, že by to dostali na 200, když by fungovalo BFR a prostě ty další věci a konkurenti, což jako uvidíme samozřejmě, jo, ale a Big Falcon ship, shit, raket. Ale jako zatím tam jak samozřejmě jako nejsme, ale jako už jako jsme na těch $400 a projekce jsou, že první vesmírný výtah, protože ono to jako není úplně levný postavit hromadu toho kabelu, který musí být super precizně jako udělaný a vynést prostě ho hromady a tak dále a spojit to a kontrolovat to, že by se to kvůli těm počátečním investicím mohlo vyšplhat na $100 za kilo. Což jako není zase tak jako rozdíl v podstatě. No ano, jako jasně, mít 200 na kilo a 100 na kilo, ono si řekne, OK, velká raketa, buffer a nebezpečí, může to vybuchnout, no ale to se vám může urvat i výtah, a když se s vám urve výtah v druhém patře baráku, tak to asi přežijete, a když se s vám urve výtah jako asi na obloze, tak to asi nedáte, no. No, on hlavně to mělo asi docela jako seriózní vliv jako na lidi na planetě dole, jako jo. Já jsem o tom prostě psal a se z podobných důvodů, protože dneska nemáme prostě transatlantickou jako železnici. Protože prostě jako asi bychom byli schopni postavit jako transatlantickou železnici prostě hromadu mostů na pilonech nebo já nevím, na bojkách. No a nakonec hodnější je prostě jako lítat jako jo, ale jako může se to prostě zdát, že to je prostě jako méně efektivní a nemůže to projít suchou nohou, ale ta technologie na to asi momentálně prostě jako jednodušší. To by bylo delší než transsibirská magistrála. A to transsibirská magistrála trvá týden, než se projede. No ano, ale to taky je třeba jako rychlejší, to je jako další věc. No ten výtah by taky nebyl zase tak jako rychlej, protože bys tam prostě musel mít nějaký jako konstantní, abys to neurval, že jo. A tak dále, jo. Takže prostě otázka je, jestli to třeba by to mohlo někdy být za 100 let.
možná na náklad, nebo třeba na měsíci, ale na měsíci právě taky zase jako máme o podstatně jednodušší ten start, protože tam není atmosféra, je tam nižší gravitace. Takže bychom si se mohli být schopni postavit výtah na měsíci, ale vlastně tak na měsíci budeme jako levní startovat těma raketama. Nebo na měsíci posílat railgunama, prostě okolganama, jasně, ten materiál jako jo. Měsíc teda pravděpodobně jako, jo, ještě nemám češtalou kouli, tak, ale pokud bude, tam nějaký prostě jako kolonie nebo přístav nebo něco takového jako zemský na cestě někam dál jako do vesmíru, tak měsíc je ideální prostě jako loděnice na stavbu lodí a materiálu a tak dále. Takže by tam ten výtah jako mohl mít potenciálně třeba za 40 let smysl. Ale jednodušší asi pořád bude prostě mít tam ty rakety. Jako. Hmm. Tak každopádně ale vesmírný výtah, o kterém mimochodem napsal nádhernou knížku Arthur C. Clarke, Vesmírné fontány. On není moc populární ve sci-fi, krom Clarka a myslím jako knih. V knihách samozřejmě jako je. Ale vzpomněš si nějakou hru nebo seriálnou film, ve kterém vesmírný výtah? Red, nebyl to z toho Marsu, Red Faction, nebyl tam vesmírný výtah, nebo... Možná byl. Já už vím, kde. Byl já z toho Marsu, Infinity Warfare. Ano, Infinity Warfare, tam byl... Tam byl martianský vesmírný výtah. Tam byl martianský vesmírný výtah, ale, myslím, ale máš pravdu, jiný o tom nevím. V jednom díle Star Trek Voyager byl vesmírný výtah, jako nějaká zastaralá technologie. A... Ale jako musí... A Civilization byl vesmírný výtah, v Cold Power jako... Jako World of Wonder, ale Wonder of the World. Musím jako podotknout, že ten Infinity Warfare, že třeba jako o hře kvalitě hři se dá mluvit různě diskutabilně, ale na druhou stranu jako ten vesmír tam jako ty různý... Já myslím, že se líbí strašně Infinity Warfare. Bitva na Titanu, bitva to prostě na Evropě. Krásný Google Street View po sluneční soustavě a zároveň tam prostě jako střílel dohle Martiany, což samozřejmě všichni chceme jako. No a tak tolik k dnešním novinkám, držíme si palce a vyčtěte Artura C. Clarka, který i mě dovedl k vědě. A já doufám, že cesta do Argentiny nebude trvat transatlantickou magistrálou 2 týdny. No ale nevím, letím kamsi, myslím, že přestupu Buenos Aires a snad mě tam si nenechají a nezežerou mě. A teď už jsme jako se zaskompletně zvědátoři, protože jsem taky jel do Argentiny. Já tak tím ho zdravím, ale třeba se tam potkáme ještě. A snad za měsíc ve zdraví a opálený zpátky. A zase s vámi na pivu, teda s tebou na pivu a s vámi u vašich televizních obrazovek se loučí. Vážení diváci, hezkého podvečer a na viděnou u dalšího pořadu, dílu tohoto pořadu. A přejeme dobrou noc a hodně štěstí. A dobré sníky. A nebyť sníky.